Já mám Honzu Krause hrozně ráda, takže jsem se moc těšila. Jediné, čeho se bojím, je, že mě přijde Honza strašně zábavný a vtipný. A většinou, když začne něco říkat, tak já se začnu jako úplně neřízeně smát, tak toho se bojím, jako aby se tady smála jak debil. Nemám úplnou představu, jak jsme se s Honzou teď dlouho neviděli, tak jsem vlastně zvědavá, na co se mě bude ptát, ale asi se budeme bavit o zpívání, protože je teď prosinec a mě čeká vánoční turné a tak je to takový jako asi možná i o tom, ale možná, že se zachytneme na něčem, třeba, že něco vařím a budeme to rozebírat celou dobu, těžko říct, ale já se fakt těším. A já se přiznám, že já mám Honzu hrozně ráda a dřív jsem se ho vlastně jako bála. Když jsem tady byla poprvé, tak on se mě na něco zeptal, já jsem byla furt jako předpřipravená. A než jsem se s ním párkrát potkala jako i mimo tuhle show a zjistila jsem, že je jako hrozně vlastně laskavej. A ona si možná tuhle tvář nechce jako moc ukazovat, že prostě možná je jako má radši, když si lidi myslí, že je takový jako sarkastický a rejpavý, ale já vlastně tu jeho jako milou tvář úplně jako zbožňuju a napsal mi krásnou SMS. Když jsem porodila prvního syna, kterou se nechám pro sebe, nebo vám to možná řeknu, protože mi to přišlo hrozně hezký, všichni jako gratulovali a on se narodil, Tadeáš, na narozeniny svého tatínka a napsal mi, moc gratuluju, dáváte krásné dárky. Já se cítím dobře, nemám trému, je to paradox, já nemám trému, je to jako zvláštní, možná bych se nad sebou měla zamyslet, protože většinou mám trému, ale já myslím, že když budu stát tam vzadu a uslyším to, jak mě vyzvou, abych sem šla, tak myslím, že jako bušeníčko bude. Akorát je prostě velká výhoda, když jdete mluvit s někým, koho jako máte rád a nebojíte se, takže to je jako příjemný. Asi opravdu ten pocit, když jsem tady byla poprvé, byl diametrálně odlišný.